Počkej. Dobrý, spoknul to. A teď dárky, ne? Dárky. Ale ona běží, rychle, pozor. Ale ona běží. No dej mu, dej. Pozor! Jaši, budeš ty svým narozeninám, máš všechny rádi, ať tě máma nezdává. Další Lego. Jak má Vánoce? To je ode mě, to je od maminky. Hodně štěstí. Co to je? Další. Od babičky ode mě. Co to je? Natáčej si, nezvedejte, já to zvednu. No to nemůžeme ani pomocte mu. Nechte mu to, proto jsem mu to zabalil. No, tady se to dostane, to bude večer. To je problém. Svolo, sviňo, Do práce. já tě jdu do práce, krávo. Kuchýte mi maza. No, máme to, když to musím vyložit. Mě tam nebude, já tam stojím jako tygr. Já si to Ještě je to slyšet, ono to Prosím, nehrá. na lesní, mami. To už můžeš trhat. Já mu taky dám kunu lesní. Trhej. Trhej. Ten papír musí roztrhat. Kuň. roztrhnu, mi to nejde. Do kávu. Nejde ti to. Jo, všichni. Teď to já, prosím. Já. Já. To je vy? To jsem to zabalil. To je z Celofán, práce. Simono. To není celofán. Simono, celofán. To není právě je celofán. vákuum. To je vákuovej. To se jí nedostane. Trhej už. Jo, to je jako na kafe, jo? Takový. Malo něco. Papír s tím. Stačila. Na druhý den. Máma ti musí pomáhat. Vlastně. Teď zkusím to. Ten taky nepůjde. Tak máma ti tam dala trenky, ponožky. Ne, dal jsem tam další Lego. Ty já to fakt zabalil přehledně. Trhej. Trhej tady. Pozor, trhej. Dělali, roztrhej to tady. Trhej. Roztrhej to, tygře. Ty potřebuješ energii, teď se žereš půl dortu. Hezky. Hej. Jestli to nemáme. Tak to je moc, víc. Je to někam, Láďo. Mám jenom ty, který... No ještě tady máš od babi. A od Anety. O, to budou nějaký trenky. Dobrý ti budou, stejně máš všechny poprděný. To není pravda. Tu beru na tabulky, jo. Ty taky nemáš. To je dobře. Kdo? On nemá žádný, ne? No, tak Tak teď co bude v tom velkým? jsou zvědavý. Co Bude bude? kafe. Kde to umím? Neumíš. Hezky. Kolik? Koukej na to. Kolika? Kolika utíček? No. Počkej, spočítáme to. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Co máš? Tak máš po dárkách, tak Takže kolik dětí tady, Jaši? Co? kolik je? 8 a máš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dárků jenom. Ne, máš 8, máš i čokoládu. Tak je to. Já 8 má 8 dárků. Ty to chtěl 8 dárků. Tak. Jo. Co? To ještě pořádně. Ať jsou nějaký vzpomínky. Člověk potom je starší a ví. To bylo tady venku na tom. Dělali jsme Seš tam na to. Co to máš? Co to je? To je nějaký Bakugan? To je Bakugan. Jo? Co jsi to myslela? Počkej, tady až já. Tak kdo bude krajit ten dort? Něco. Kdo to nakrájí? Tady jáš, ne?
Co já ne, jak mě umíte? Neumíš, jo? To osmička je dobrá, víš? To je cukr, víš? To je svíčko. To je svíčka. Ale to. Stanek si tam, já jsem mě natočil. To ukáž. Když mě natočili. Tady Saša. Hele. To je všechno nakrojí a pak to dostaneme. Ale to, A ne, teď odkud to, tam? Nemůžu natáčet. Marie, jde vidět. Jsme tě natočili, jdi tam, dobré. Polož to na Tam, no, Marie. Táto, jsou stavence. Pomohke, jo? Počkej, ale ukaž mu, odkud má krev. Mámo. A začneme. Od půlky. Kameňák. A jeď. A dolů. Tak, dobře. Tak. Tak, A teď já. Ten, a teď já. táto. Je to dost velký, jo, takže jděte takový ty menší. Já si teď Ty budeš mít největší. Ne, Natalie, kde? Tak je, Zase spí. Vaš. Takhle? Je velký, ty vole. je velký, že? Normální šéfky. Budete to. Ale je Tácky budete. Helenko, Heli, Co, ty Heleno. nechceš? Heli, tady jsem. Ty jsi měla předtím narozeniny, Já veď? se ti podívám na Lego, jestli chceš. Sašo. Jsi tam. Stačí už. Taky. No neukazuj, mě Jo, to. nevidíš. No, že já bych ty zpět chtěl Tak potom zabít. to bude takový kraviny tam dávat. Ani. Ukáž. Stačí už. Ale ti to upečete kousek slávu od člověku. Uček.